Tak dobrý den, dneska si ukážeme návod na druhé háčkované vajíčko. Tady jsem to takhle sepsala. Pro ty, kdo má radši schéma. Jsou vysvětlivky. Tak a zase připravíme si sněhurku. Tentokrát jsem si vybrala takovouhle krásnou žíhanou přízi, k tomu teda vhodný háček, nůžky, tady už jsem si připravila jednu polovinu podle toho návodu. Takhle pak bude vypadat výsledné vajíčko. Samozřejmě nevyfouklé vajíčko si přichystáme. A můžeme začít. Tak, první si uděláme kroužek z 12 řetízkových ok. Jeden, dva, tři. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak spojíme do kroužku pevným očkem. Do další řady přejdeme 4 řetízkovýma okama, takže 1, 2, 3, 4. Tak a teď uděláme na začátek do kroužku 2-3x zháčkované dlouhé sloupky. Takže nahodíme 3x. 1, 2. 3, tak do kroužku protáhneme a 1, 2, 3. A ještě uděláme 1, budeme ukončovat se do kroužku, 1, 2, 3. Tak. A teďka protáhneme všema smyčkama na háčku. Máme takhle spojený sloupky dohromady. Tak, teď za těma sloupkama uděláme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takový oblouček ze 7 řetízkových ok. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A uděláme zase 3x zháčkované dlouhé sloupky do kroužku. Takže zase 3x nahodím. Podeberu takhle ten kroužek. Tak a nebudu dokončovat a zase nahodím 3x a zase do kroužku vpíchnu. A zase ho úplně nedokončím a ještě to samý jednou. Tak, teď mám na háčku 3x zháčkované dlouhé sloupky, ty poslední očka. A teď to protáhnu všema 4 očkama.
Tak, máme další. A takhle budeme pokračovat celou řadu vždycky. Tři, třikrát zháčkované dlouhé sloupky do toho kroužku. Potom uděláme oblouček ze 7 řetízkových ok a zase. A takhle budeme pokračovat celý kolečko. Budeme to opakovat 10krát. Takhle, aby bylo vždycky 10krát. Třikrát zháčkované dlouhé sloupky. Tak, už máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 třikrát nahozených dlouhých sloupků zháčkovaných dohromady. A uděláme poslední oblouček ze 7 řetízkových ok. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A do toho, tadyhle toho zháčkovaného sloupku uděláme pevné očko, spojíme dohromady, zakončíme další řadu, tak. A teďka přejdeme pevným očkem do obloučku z těch 7 řetízkových ok, takže píchnu háček pod oblouček, protáhnu a udělám pevné očko, tak, teď jsme přešli jakoby pod ten oblouček, a do další řady přejdu 2 řetízkovými okama, takže 1, 2. Tak, udělám dlouhý sloupek, 1 dlouhý sloupek, 2 dlouhý sloupek do obloučku. Tak, teď udělám 3 řetízková oka, takže 1, 2, 3. A zase do toho samého obloučku udělám 3 dlouhé sloupky. Takže 1, 2, 3. Dlouhý sloupek. Tak a nebudu tadyhle dělat žádný řetízkový oka a rovnou přejdu zase do toho dalšího obloučku a zase pod ten oblouček budu dělat 3 dlouhé sloupky. 1, 2, 3. No a zase udělám oblouček ze 3 řetízkových ok a zase tady udělám 3 dlouhé sloupky, pak tady udělám zase 3 dlouhé sloupky, zase 3 oka, zase dlouhé sloupky a takhle jedu celou řadu podle toho návodu. 3 dlouhé sloupky, 3 dlouhé sloupky, 3 řetízkový oka, zase 3 dlouhé sloupky do toho obloučku a takhle pojedu celou řadu a zase se sejdeme na konci. Tak, už jsme skoro na konci té řady, takže už jsem si udělala 1 dlouhý sloupek, ještě udělám 2. Tak druhý, třetí, tak a spojíme, jak jsme si na začátku dělali ty 2 řetízkový oka pro ten přechod, tak píchnu do toho 1 druhého řetízkového oka a spojím pevným očkem do kroužku. Tak a teď pevnýma očkama přejdu do toho obloučku, to znamená, že píchnu do dlouhého sloupku, dělám pevné očko, píchnu do dalšího sloupku, zase udělám pevné očko a píchnu pod oblouček a udělám pevné očko. Tak, přešli jsme a teďka zase přejdeme do další řady 2 řetízkovýma očkama, jako předtím. A zase udělám dlouhý sloupek do obloučku. A ještě 1 dlouhý sloupek do obloučku. Tak a teď bych normálně udělala oblouček ze 3 řetízkových ok, tady zase 3 dlouhé sloupky, pak teda 2 řetízková oka, zase pod ten oblouček
3 dlouhé sloupky, 3 očka, 3 dlouhé sloupky a zase přejít mezi těma obloučkama, těma dvěma řetízkovýma okama. Tady to vidíte, už jsem si to připravila, tu polovinu, takže udělala jsem do obloučku. 3 dlouhé sloupky, 3 řetízková oka, 3 dlouhé sloupky, 2 mezi tím, 2 řetízkový očka a zase do obloučku. 3 dlouhé sloupky, 3 řetízková oka, 3 dlouhé sloupky a zase mezi těma dvěma obloučkama, 2 řetízková oka. A pořád takhle dokola, pak na konci se to spojí pevným očkem zase do toho, jak jsme začínali, jak jsme si udělali pro přechod do další řady ty 2 řetízkový oka, tak tady se to potom spojí tím pevným očkem. No a my teďka vlastně už budeme spojovat jakoby ty obě poloviny dohromady. To znamená, že já už teďka nebudu dělat 3 řetízková oka, ale udělám jenom jedno řetízkové oko. Teď jakoby to prostřední druhé řetízkové oko nahradím pevným očkem, kterým spojím tady s tím obloučkem z té druhé půlky. Takže udělám pevné oko, spojím jakoby ty dvě poloviny dohromady tím pevným očkem a udělám zase jedno řetízkové oko a teď udělám do toho obloučku 3 dlouhé sloupky. Takže jeden, dva, tři, teď udělám 2 řetízkový očka a zase udělám do dalšího obloučku 3 dlouhé sloupky. Jeden, dva, tři, a zase nebudu dělat oblouček ze 3 řetízkových ok, ale jenom udělám jedno řetízkové oko. Teď spojím s tou předešlou polovinou v tom obloučku pevným očkem. To jakoby mi nahradí to druhé řetízkové oko. Udělám ještě jedno řetízkové oko mimo. A teďka udělám zase dlouhé sloupky do té stávající půlky. Takže jeden, dva, tři. No, takhle budeme pokračovat tak do té půlky, do 3/4, aby se nám tam vešlo vajíčko a pak už jenom pořád budeme pokračovat, dokud se ten kruh celý neuzavře a vajíčko prostě se nám v tom nevyplní. Budu postupně ukazovat. Tak vložíme vajíčko. Patrně si to vypneme. Pokračujeme ve spojování.
Tak uděláme poslední dvě řetízkový očka. Tady, jak jsme si začínali tu řadu těma dvouma řetízkovýma okama, tak píchneme zase do toho druhého. Je to takový náročnější, chce to trochu trpělivosti. Děláme pevný očko. Tak, ještě jednou protáhneme, zastříhneme konec, protáhneme úplně, trošičku utáhneme a pak ten konec zapošijeme dovnitř, aby to nebylo vidět. Máme vajíčko hotové. Určitě na tyhle ten obleček se hodí spíš menší vajíčka, protože je prostě určený na ty menší vajíčka. Do většího vejce byste potom těžko spojovali ten prostředek, dělalo by se to špatně. Takže určitě spíš nějaký menší vajíčko na tenhle ten návleček. Tak hodně štěstí při tvoření dalšího vajíčka.